Vítejte u dalšího videa. Dnes budeme pokračovat v rozbalování nových hokejových kartiček Tip Sport Extraligy a otevřeme si Premium Box ročník 23-24 série 2 od Sportzoo. Takže minule jsme si tady tu celou sérii představovali a otevřeli jsme Blaster Box a tentokrát si otevřeme Premium Box, takže trošičku lepší box a na závěr příště si otevřeme Exclusive Box, takže tady ten nejlepší. Co nás bude čekat tady tomhle boxu? Budeme mít 10 balíčků po 8 kartách, takže trochu víc balíčků jak v Blaster Boxu. Budeme mít šanci získat kartičku s kouskem hokejové výstroje, nebo nějakou podepsanou kartičku, nebo nějakou speciálku. A co všechno tady budeme mít, takže budeme mít tady opět, tady máme nějaký představení tady těch kartiček, vlastně už jsme to aj viděli v tom představení. Budeme mít kromě základních kartiček, 32 bych měl být, tak bychom měli tady mít limitky z 60, to jsou ty červené, měly by být 4. Starting lineup bychom měli mít opět limitky z 60, opět by to měly být ty červené, plus ještě bychom měli 25 základních. Rookie premier budeme mít dvě, pak tady nějaká šance na limitované z 99, 49, to je jedna ku dvou boxům, jedna ku šesti boxům. Pak budeme mít Around the World, co jsou ty zahraniční hráči, budeme mít 4 kartičky a k tomu budeme mít šanci na podepsané ze 75, jedna ku dvou boxům. Iron Man, který vypadá moc dobře, doufám, že se nám podaří vytáhnout, vlastně máme to garantovaný, jednu kartičku jsme měli mít, takže paráda, uvidíme tady teda Iron Man. Tady ta Gold Limited, ta by měla být speciální pro Exclusive Box, tady není. Symphony of the Game, budeme mít jednu a je tady šance na podepsanou jedna ku 30 boxům, takže to už je docela vzácnější kartička. Budeme nějaký Goalie Tandem, co vlastně dva brankáři, to můžeme mít šanci na podepsanou z 35, podpisovka z 15, vlastně to jsou nějaký ty Legendary Dual Auto, tak jsou opět v Exclusive Boxu, takže to budeme mít šanci příště. Across the Ocean, dvě kartičky budeme mít, můžou být opět limitované z 65, Red, jedna ku dvou, a můžou být i podepsané, limitované z 25, takže jedna ku 25, taky je takový zácnější hit. Pak můžou být opět goldky, ty můžou být pouze v Exclusive Boxu a jsou teda one of one, jedničkový, to, což je super zácnost. A pak zde můžeme mít Authentic Signature level 1 se 130, jedna ku dvou boxům, z 80 level 2, jedna ku 3 a ze 40 level 3, jedna ku 15. Pak máme Spectacle Memorabilia Green Auto z 20, jedna ku dvou. Neon Yellow Auto, 1 ku 50 a pak tady ty Pink, ty jsou speciálka pro Exclusive Box a pak máme ještě Team Unity Auto z 15 na ku 10 a Game Jersey, tady máme nějaký auto klasika a podepsaný z 25 a opět máme nějaké šance. Unique Mark klasika, to je jenom pro Exclusive Box. Takže jsou tady taky nějaké jako kdyby exkluzivní kartičky, když se koukneme vlastně na Exclusive Box, který mám tady bokem, tak můžeme vidět, že tady nemůžeme vytáhnout tady tu Spectacle Memorabilia Neony Green Auto, máme vlastně tady Green Auto z 21 ku 2, tak to je speciální prouze pro Premium Box, plus ještě nějaký další, co jsem si měl dělat, samozřejmě všechny ty červený, co tady jsou, plus například Game Jersey Auto limitované z 25, ty zde taky nejsou, takže to jsou speciálky pouze pro Premium Box, tady jsou 1 ku 4, takže jsou tady opět nějaký kartičky, které můžeme vytáhnout pouze zde, jsou tady opět tady ty Puzzle Bounty Quest, nebo jakoby Bounty nebo Quest, které když poskládáte, odešlete co nejrychleji, budete jedním z prvních u Sportzoo, tak dostanete speciální podepsanou kartičku, takovou nějakou tu vyřízlou většinou bývají. Tož to by bylo víceméně na začátek všechno, pojďme si to teda otevřít. Tak, tady máme Premium Box a tady máme balíčky. Dívám se, že ten první možná trochu tlustší, ten bych teda nechal úplně nakonec a začneme teda tady prvním balíčkem. V průměru, co tak bylo v minulosti, tak byly většinou 3 hity, občas byly i 4, tak uvidíme, co tady budeme mít. Takže první balíček. Tak a v prvním balíčku máme Mikliš, Vráblík, Melka, Starting Lineup, Brent Harris, David Kasnička a Matouš Menčík na Redce z 60, one of 60. Pak máme Goalie Tandem a to je Novotný a Růžička z Mladé Boleslavy. A Across the Ocean, a to je Jace Havrilyuk, to je z Liberce, to je první Across the Ocean. Tak, další balíček. Tady máme Matěj Toman, Kurovský, Gaspar, Altonen na starting lineup, Koblasa taky na starting lineup, a na červené z 60 Radovan Pavlík, další Redka. Pak tady máme první Around the World, a to je Lintuniemi z Komety, finský hráč. A další kartičku, to vypadá na Rookie Premier. A tady máme Malák, takže z Plzně, Rookie Premier. Tak další balíček. Tady máme Okal, Anděl, Pavlík,
Lednický, Hika na starting lineup, Krieger na starting lineup, Ondřej Roman na starting lineup, a pak tady máme, to je na Symphony of the Game, a je to prepsaná dokonce, Adam Novotný v limitu 29-30 na Symphony of the Game z Hradce Králové. Jestli se nepletu, tak tohle hráče jsme vytáhli na třetí kartičce v Blastru, ale samozřejmě nebyla prepsaná kartička. Takže pěkný, podpisovka 29-30. Takže první trefa, pěkný. Tak, pokročím dál. Tak, tady začínáme puclem, takže Puzzle Quest. Máme Horvát, Doležal, Poulíček, Starting Lineup, Osborne, Peter Miller na starting lineup, Adam Rulík na červené z 60, Dominik Simon na Across the Ocean, hrál v Pittsburghu dlouho, a pak tady máme Iron Man, takže první Iron Man, a to je Robert Kousal. Pěkný, a musím říct, že jako designově fakt jako super kartička. Teda na ty kameře, když to dám takhle, tak to moc není vidět. Ona je taková trošku foilovější, ale líbí se mi, tak to vystoupí je ten znak a i ten název jako Iron Man. Vypadá to fakt dobře. Tady ty kartičky se mně moc líbí designově, takže Robert Kousal. Tady máme Kružík, Aubrecht, Baláš, Dominik Frodl na starting lineup, další starting lineup Nahodil, a Krieger, limitu z 60 z Vítkovic. Pak tady máme další Around the World, a to je Holešinský ze Slovenska. A finální kartičku máme Kometa Brno. A to je goalie tandem, a to je Dominik Furch a Štěpán Lukeš. Kometa Brno, brankáři. Tak, další balíčku máme Kunc, Budík, Kratochvíl, Jan Lukáš, Petr Čerešňák na starting lineup, Plutnar na třetí starting lineup, pak tady máme Around the World, a to je Josh Kestner, Amerika. Finální kartičku máme, že by podpisovku, Energie, je to tak, takže Energie Karlovy Vary, Authentic Signature, a je to Zettenberg, limitu 19,80. Takže tady máme podpisovku z Karlovy Varu. Tak, podpisovku si dáme do slivy a je to teda level 2, to je ten limit z 80. Takže druhý hit, pěkný. Tak, ještě máme tři balíčky, pak jeden ten tlustej. Tak, v dalším balíčku máme zase Pucl. Pak tady máme Estefan, Pajer, Štich, Cingel na starting lineup, Musil a Šťastný na limitu z 60 red. Pak máme Ruký premiér, a to je Zahejský. Finální kartičku máme Symphony of the Game, a tentokrát klasickou Jan Strmeň. Pěkný. Pěkný záběr, odkrytá branka, takže Symphony of the Game. Tak jdem dál. Tady máme Plášek, Pařík, Rákos, Okuliár na starting lineup, Růžička na starting lineup, Kristian Pospíšil, Aubrecht na limitu z 60 a ruký premiér z 99, a to je Vehovský, takže z Vítkovic, limit 17 z 99. Pěkná limitka, taková foilová. Tak, předposlední balíček. Tady máme Mužík, Příkryl, Krejsa, Holešinský na starting lineup, Balinskis, a to je Elite 2023, takže jako kdyby jeden z elitní formace roku 2023, takže loňskýho, Mikošen, Moravčík na limitu z 60, starting lineup, který má další Around the World, a to je Jarvinen z Finska. Tak, a jdem na ten finální, trochu tlustší balíček, tak uvidíme, co tam budeme mít. Tak, otázka, co tam pro mě co bude. Vypadá to, že jo, že to není kartonek. Takže Musil, Urban, Laxo, Auitu, Jakub Kovář na starting lineup, Ronald Knot na starting lineup, Jan Ordoš na starting lineup a co pak tady pak máme? Game Jersey z 85 Dominik Furch, takže pěkný brankář Komety Brno, limit 57 z 85, pěkný kousek dresu. Takže tady máme. Takže Dominik Furch je náš finální hit.
A tady to máte, to byl Premium Box Tipsport Extraligy ročník 23-24 série 2. V tady tom Premium Boxu jsme měli hromadu řadovek a pak nějaké naše hity. Měli jsme tady dvakrát Puzzle Quest, takže to jsme měli dvakrát mucil. Pak jsme měli hromadu starting line-up, já to asi nebudu všechny procházet, ale hromadu zajímavých hráčů, těch je opravdu hodně. Pak jsme tady měli Around the World, a to je Lintuniemi, Hlešinský, Kestner, Jarvinen. Pak jsme měli dvakrát, jestli to dobře pamatuju, Rookie Premier, a to byl Malák a Zahajský. Pak jsme měli Across the Ocean, a to je Havriliuk, Simon, a pak jedna Symphony of the Game, Jan Strmeň, teda na té klasické nelimitované. Pak jsme měli Goalie Tandem, a to je Novotný Ružička a Lukáš Furch. Pak jsme měli jednu Iron Man moc pěknou insertku Robert Kousal. Dal pak naše limitky červené starting lineup z 60. Pavlík, Krieger, Moravčík a pak ještě na klasické z 60. Menšík, Rulík, Šťastný a Obrecht. Pak jsme měli jednu limitku z 99. Tady jsme měli Vehovskýho na Rookie Premier. A pak jsme měli naše největší hity Game Jersey, teda kousek dresu Dominik Furch, 57 z 85 limit. Pak jsme měli dvě podpisovky Lukas Zetterberg, limit 19 z 80 na Authentic Signature level 2. A pak asi náš největší hit na limitu 29 z 30 Adam Novotný, Symphony of the Game, teda ta goldka, dá se říct do zlata, takže podepsaná kartička, vypadá moc pěkně. A to bylo pro dnešek vše, s těmito kartičkami jsem chtěl rozloučit, za mě opět super, prostě jersey na dvě podpisovky, všechny kartičky jako limitovaný, takže paráda, opět hard sign podpisy přímo na kartičku a do toho nějaký moc pěkný inzerty, ty Iron Man si měly být opravdu hodně a už příště se můžete těšit na rozbalovačku Exclusive Boxu, takže tohle to bude příště, takže si mějte tím krásně, čau.